Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si rozbalíme Upper Deck Series 2 2022-2023. Opět Series od Upper Decku otevíráme již několikátý ročník a složení se takřka nemění. Jsou známé pro své rookie karty Young Guns, na kterých vychází nováci, a v Series 2 nás láká Juraj Slavkovský, jednička draftu od našich bratrů ze Slovenska a vlastně za Montreal, takže budeme se snažit získat jeho karty, ale je tam spoustu dalších supermen a i vlastně českých i slovenských. Složení zůstává stejně, 24 balíčků po 8 kartách. V boxu najdeme 6 Young Guns, 4 canvas karty, zůstávají Upper Deck Rookies Portrait, ale jsou tam varianty SP, kde právě Slavkovský, Wright a podobná jména jsou vlastně formou SP, takže šance na jejich získání je nižší. A jsou tam nové inzerty, jako Welcome to, které vypadají velice zajímavě, Lunchbox Legends a podobně. A Predek se snaží trošku osvěžit těmi inzerty a dělají to podle mě dobře. Kvalita karet vypadá srovnatelně s tím, co už zase se vrátil do nějakého standardu. Samozřejmě vždycky se najde nějaký poškozený kus, ale není to každá karta, jak tomu bylo rok, dva zpátky. Dále již asi netřeba tuhle sérii představovat. Co mě ještě třeba zajímalo, jsou ruký materiál. Ty jersey karty nebo ty memorabilia karty v Upper Deck Series za poslední roky šly designově i kvalitou hodně dolů a myslím si, že tady se to snaží změnit a ruký materiál vypadají velice pěkně, takže bych rád viděl nějakou takovou kartu a samozřejmě budeme schánět Juraje Slavkovského, nebo jsem třeba zapomněl zmínit Davida Jiříčka, o kterého bude také velký zájem. Vzali jsme dva boxy s tím, že rozbalím jeden na video, jeden jsem si rozbalil bokem a přijel i Honza Loštůvka se svými dvoumi boxy, které jsme rozbalili, takže potom, co si ukážeme náš box, se podíváme na takový souhrn toho, co jsme měli v dalším boxu a co tam měl Honza a co se objeví u nás na webu. Jdeme se podívat na samotné video z rozbalování. Poslední ze 4 boxů, které jsme teď s Honzou rozbalili, Honza jenom v publiku. Ahoj. V první řadě. Ano, koupil jsem teď dobrý to dnes. VIP, má vlastní křesílko. VIP lože. Křesílko. Vlastní gauč. Pěkné karty už jsme vytáhli, takže vám to ukážu po tady tomhle boxu. A hodíme to všechno do aukcí na webu. A ještě tady ten na čumendu i pro vás teda. Tak doufejme, že tam něco taky padne. Tak. Luis, tohle teda vypadají řadovky, ukážu, pak to budu, uvidíte jich ještě spoustu, tak to projedu. Nugent Hopkins, to je vždycky známka dobrýho balíčku a je tam Tim Štycle canvas. Baron, Kako, Dawson, Mercer a první Young Guns je Mitchell Chaffé, nebo Chaffé, těžko říct. Pravý křídlo z Minnesota. Matthews, Bobrovský, Caprizo, Pietrangelo. Ben, Hanifin, Lee, Evan Bouchard a Welcome to Los Angeles. Nový insert, Tomáš Hertl, Byfield, Vinsdan. Hyman, Kotkanimi, Dougie Hamilton, DJ Brody a další Welcome to Buffalo. Jsou po sobě hnedka. McCabe, Granlund, Chris Letang a Superstar, Fredrik Karlstrom, Honoraro. Všichni musíte znát, protože je to Superstar. Sam Bennett, Černák, Byram, Dubois a Canvas Blake Wheeler.
popularizoval music. Watson, Thomas, Girgensons, Ayangas, Canvas, Black, Arbor Shikai. To si myslím, že je hodně slušná. To je pravda. On patří k těm lepším jménům v tom checklistu. Není to Juraj, ale Black Jan Guns Canvas. Lepšího jména, super no. Paráda. Declare Darlin Crosby Anderson. Tak moc hezky. Mně se teda barevně víc líbí ty klasický canvasky, ale... Tato varianta je samozřejmě vzácnější. Gibson, Krug, Lowry a Ronnie Attard, Young Guns z Philadelphia. Aho. Stál bez Herbert Turci. Slavin, Barry, Shattenkirk a Jack McBain. Superstar, Honorolo. Jsou na tom vlastně nováčci. Když to Superstar je tam takový zvláštní. Giordano, Tolvanen. Jervis, Leon Dreisaitl, Horvat, Greenway, Malkin a Andrej Kuzmenko, Young Guns, no super. Paráda. To je hodně dobré jméno. Hru s 96 ve Vancouveru. Překvapil na začátku sezóny hodně lidí. Ettinger chytil, Peterson, Eller, takže Kuzmenko. A kanovaská paráda zatím, no. Caleb Jones, Miller, Fabry, Perry a francouzská varianta je Aaron Ekblad. Seth Jones, Hall, Spurgeon. Larson, Norris, Lindholm, Edgewall a Kyle Kaprizov na kanvas. Taky pěkná. Kapr a Štycle spolu na kanvaskách. Bonino, Tatar, Blake Wheeler. Riley Smith, Stamkos, Konecny a tady bude Lunchbox, Legends. A Morris Zajder, to je fajn. Parádní legenda. Legenda Detroitu. Tage Thompson, Destin Price a Dylan Dubé. Tak, Voráček, původně jsem myslel, že dnes to není nějaká variation, ale už uvidím dneska po třetí, takže to je klasická radovka. Bordy, Swayman, Checklist a Milan Lučič na Instant Impressions. Tak další nový inzer, takový jednoduchý, pěkný. Gavrikov, Barzal, Ayafalo, Kirir, Montour, Rantanen, Chicharan a Jake Sanderson a for Calder insert je 1:37. Slušné jméno, syn Jeffa Sandersona, nováček Otovi, Richie, Marchessault, Hornquist, Barabanov, Trenin, Krebs a znovu Milan Lučič, tentokrát na kanvas. Bunting, Kuznicov, Šavou, Pežou. Roy, Backlund, Lawton, Mayo a Pavol Regenda, Young Guns, Dax. Slovenský útočník, taky fajn. Gostisber, Atkinson, Anderson. Nějaká clearka by mohla být, nevím, jestli takový. Vlastně jsme neměli, že? Se tří boxů ani jednu clearkat. Panarin, Provorov, Shiri, Carson Mayer, Portrait, Rookies, Kopitar, Debrask, Eklund a Duchesne, Lekkonen, Paul, Pavelsky a Andrej Vasilevsky, World Junior Grets, a to si myslím, že je to gold varianta, no. Že je to ještě paralelní varianta. Řeknu vám z hlavy poměr, podíváme se potom. Nebo on zase mrkne. A my jsme vlastně to vychází z designu 92-93. Prdeku, proto to vypadá tak. 1:384. Jo, tak to nebude špatný, no. Že Andrej Vasilevsky. Paráda. Shen, Wilson, Hintz, Colton. Tavares, Kempe, Martinez, Boyd a naše Dezlers. Je, yeah, Lukas Reichel, hezky, tak znamená, paráda. Mouser, Entwistle, Reinhardt, Boyd, Perunovic,
Rasenka, Foligno a další UD Rocky z Protret je Jakub Galvas, tak to je taky fajn. McKinnon, Rasmussen, Jack Hughes, Reimer, Roa, Flery a Young Guns, Juraj Slavkovský! Tak to je paráda. To je brutální box teda, ale Kuzmenko, Slavkovský v jednom boxu. A je legenda, taky dobrý, plus Goldka. No a ten Šekaj, že? Šekaj ještě. To je hodně, hodně našlapaný box, jak jsme vybrali ten správný. Stav super. Paráda, tyjo, Kuzmenko, to jsem nečekal, že tam bude ještě dobrý jméno. Lindblom, Robinson, Tomasino, Varlamov, tak to je velká spokojenost. Poslední dva balíčky. Paráda. Vladař, Nyquist, Suzuki. A tady bude ta základní, je to Jussi Saros. World Junior Graz, vidíte rozdíl. Ta zlata vypadá podstatně lépe. Poslední balíček, co nám ještě chybí. Kanovasky jsou asi všechny. Guns, teď nevím, tady zbudou čtyři. Já nevím, právě jsem se tři nebo čtyři nepoznal. Tři jsou, že? No, tak jedna, a, ještě. Tak ještě jedna, no. Ještě to můžeme vyšperkovat. Poslední balíček. Raquel, Orlov, Bukvist a Ethan Pro, obránce Buffalo. Laine, Coleman, Heinen a Jonathan Quick. Neskutečný box. Paráda. Neskutečný. To jako... To bych nečekal tolik dobrých roků v jednom boxu. Kuzmenko, Slavkovský společně a ještě tady ten hit. Arbor, Šekaj, Young Guns, Canvas, Black. Plus ten Vasilevský do toho. Mazec. Luxus. Tak já mrknem, co to tam měl ještě Honza, co jsme měli v druhém boxu. Nebyl to jediný Slavkovský, který se tu otevřel, takže bude z čeho vybírat na absolutu. K našemu velmi povedenému boxu, který jsme rozbalili na video, jsme měli ještě druhý box, který jsme si rozbalili předem, aby jsme na karty koukli. A to je první hromádka, takže se podíváme, co tam bylo. A zároveň dovezl karty na přeprodej Honza Laštovka, který měl také dva boxy Series 2. A podíváme se, co se podařilo vytáhnout mu jen v takovém kdyby rychlém doplňujícím showtelu. A, takže nám se podařil Buddy Young Guns k maskot Seattle, ale asi tím zajímavějším jménem je určitě Jake Sanderson z Ottawy nebo Adam Huska z Rangers, i Elmer Söderblom, není špatný, Linus Högberg a šestá Young Guns byl Riley Walsh z Devils. Podařila se francouzská Young Guns, byl to Elmer Söderblom, ale její stav je trošku horší, je otázkou, jestli ji budeme vystavovat nebo ji zkusíme reklamovat. Tady je na portrétech je Okhotiuk a Korčák, supermana. Kanvasky byly Jones, Lee a Alex Ovečkin. Dvě World Junior Grets, Miro Heiskanen a David Pastrňák, ty horní hrany jsou také takové citlivější, jak je to černé. Superstar, Honor Roll, Owen Power a Cole Koepke. Welcome to Pittsburgh a Carolina. Lunchbox Legends, Clayton Keller a Lunchbox Legends Gold, která je ve vyšším poměru Jack Eichel. A nejlepší karty asi tedy Highlighters, Jordan Cairo z Blues, pěkná fotka, krásná plastová karta. Jména jsou tam samozřejmě lepší jako McDavid, Crosby a podobně, ale Cairo je fajn. Dylan Holloway na Program of Excellence. A Lukáš dostal z Rocky Desert, bude určitě jaké zajímavá karta. Takže spokojenost, byla tam francouzská Young Guns, byl tam dostal, byl tam Dylan Holloway, Program of Excellence. A teď se podíváme na dva boxy dohromady, co měl Honza, David Jiříček a Wyatt Johnston v jednom boxu. Paráda Brandon Pirou, Kevin Mandoléze, taky Elmer, Söderblom, Dylan Holloway, Filip Král, má bohužel poškozený roh,
Horný Attard, Casey Fitzgerald, Cole Reinhardt, Ben Jones z Vegas a Declan Chisholm. Jiříček a White Johnson, francouzské varianty byl Bertucci a Horvát, Kanovásky Wheeler, Sharangovic, Tage Thompson, Patrick Laine, Josh Anderson a Darnell Nurse. Taky byl Okhotiuk, Mouvreur, Blankenberg a Tracy na portrétech na Honorable, Mayer, Hodgson, Sederblom a Dylan Holloway, Kaprizov a Tricycle na World Junior Grads, Nadazler s Karstom a Dylan Holloway, Philadelphia, Winnipeg, Welcome to Minnesota a New Jersey a také Vancouver. Celkem 5, tohle bude asi Gold teda. Welcome to New Jersey Gold, pardon, to jsem... Tady tyhle paralaky úplně nejsem toho fanda. Legends, Byfield, to je vtipná legenda, Ovečkin aspoň, jo, a Kaprizov. Taylor Hall na Instant Impressions a tady Jared Spurgeon na Instant Impressions a to je paralelní varianta s přezdívkou nickname, tady. Steven Stamkos na té základní. Pak velmi povedená trefa je Ken Johnson na MVP Colors and Contours do 250. Opět Dylan Holloway na for Calder. Byly dvě Young Guns, kde vás měl Honza, Brent Clark z LA a hlavně Juraj Slavkovský a Young Guns Canvas, nádherná karta. A poslední jsem ještě byla i jersey, roky materiál, která vypadá hodně pěkně, Matt Sogard. Je hodně povedené, boxy měl i Honza. Všechny karty dáme do aukci, jenom ten Slavkovský vlastně, jak jste mohli vidět na sociálních sítích, půjde formou kup teď. Takže tak, tohle bylo z dalších boxů a vy se můžete těšit na karet na našem webu absolutecardcollector.cz. Tak to byl náš neuvěřitelný box, já mám obrovskou radost, už potom, co tam byl vlastně Šekaj a Kuzmenko, jsem nečekal, že by tam mohl být ještě Juraj Slavkovský. Jak jste mohli vidět, Juraj měl i Honza, a na Canvas variantě byl David Jiříček u něj a Ivan Johnston. Všechny karty z tohoto breaku najdete na našem webu absolutecardcollector.cz, kde můžete vybírat z více jak 300 000 karet v tržišti, my sami jich tam máme skoro 100 000. A přibude i spousta nových Series 2. Všechny neřadové karty budou formou aukce, kromě Juraje Slavkovského na Young Guns Canvas. Tu on zachtěl vystavit formou kup teď a můžete na ní dávat případně nabídky. Všechny ostatní lepší karty půjdou do aukcí od 25 korun a řadové karty potom najdete od 6 korun formou kup teď. V každém videu potom soutěžíme na našem YouTube o nějaký box, je to vždycky měsíční soutěž. A je to soutěž pro naše odběratele, takže pokud ještě neodebíráte náš kanál, klikněte na odběr. Soutěžíme vždy o box a tento měsíc jsem vybral box SPX2122. Vlastně a právě za to, že jste odběratelem a odpovíte na jednoduchý dotaz, který je v každém videu a za každé video, kde odpovíte, získáváte za měsíc jeden hlas. Asi se vám sčítaj a máte až do 10. dne dalšího měsíce šanci odpovědět zpětně na všechna videa za měsíc duben. My potom vaše odpovědi zpracujeme a vylosujeme jednoho vítěze. Dotazy jsou většinou jednoduché a ten dnešní se vám teďka ukáže na obrazovce. To je mě vše, já se budu těšit na vaše odpovědi, budu se těšit, jak si karty povedou v aukcích u nás na webu a budu se na vás těšit příště. Mějte se krásně, ahoj.